Do říše Boha Radegasta zavádí nová stejnojmenná kniha a jejím autorem je můj dnešní host Josef Wagner, předseda bohumínského speleologického klubu Orkus. Josefe, zdravím tě, ahoj. Ahoj, ahoj. Ta první otázka je na snadě. Jak velká je říše Boha Radegasta, když už jsme ji zmínili a takto se jmenuje tvá kniha? To je dobrá otázka. V podstatě od Uralu až po Baltské moře, protože je to bůh nejenom Valachu, jako dneska se mi každý myslí, ale hlavně Slovanů, slovanských kmenů, které v podstatě v podobě skytu a podobně přetáhly po celé území Rusy, Ukrajiny, přes celou tady naši střední Evropu a kmeny některé žili až na Valašském pobřeží. No, kdyby si chtěl tohleto všechno pojmout, tak na to by ti rozhodně nestačila jedna kniha, proto si to téma zúžil a zaměřil ses na Moravskoslezské Beskydy. Přesně tak, jo, protože je to naše nejbližší pohoří, nejvíc tam jezdíme, máme tam i naše aktivity, takže máme pivo Radega samozřejmě, tak proto teda Beskydy Moravskoslezské. Co tě vedlo k napsání té knihy? Aby řekl pravdu, tak děláme tam 50 let, možná i víc. A jsou nějaké výsledky, ať vědecké, tak přírodovědecké a podobně, které sice jsou roztrouštěny někde po internetu, ale časem to zanikne. Já jsem chtěl právě pro tu budoucnost to nějak skloubit, dát to dohromady všechno, dát to do jedné publikace, aby teda to zůstalo nejenom teda v té podobě nějaké si internetové, ale i té papírové. Pokud vím, tak podobně sestavená publikace na českém knižním trhu dosud nebyla. Ty zavádíš čtenáře do podzemí Moravskoslezských Beskyd. Do kterých míst například? Nejen do podzemí teda, ale protože, jak jsi správně řekl, takováto publikace neexistuje. Popisuje se Beskydské hory, pohoří a nevím co, ale to, co je spojeno s podzemím a vlastně podzemí, je kouskovaně někde, ale tak uceleně neexistuje. Proto, aby teda lidé měli možnost se seznámit, co je pod i nad země, co se vztahuje právě k tomu třeba božstvu Radegasta, tak proto je ta kniha taky vytištěna. V případě Moravskoslezských Beskyd, jak složité je dostat se do podzemí, jak to tam vypadá? No, kdo byl někdy v Macoše nebo v Punkevních, tak musí na to zapomenout. To je úplně jiný terén. To je zhluk obrovských bloků, balvanů, rostlin, puklin, které na sebe různě navazují, chaoticky většinou. Takže nějaké krápníkové chodby a podobně to tam nenajdeme. A také tomu odpovídá ten pohyb té jeskyni. Není to žádné hladné procházení, ale plazení, ponořování se do bahna a podobně. Opravdu náročný pohyb v těžkém terénu. Tvá kniha je velmi bohatá na fotografie, na moc pěkné, vydařené fotografie. Je to takový možná i časozběr vaší speleologické práce. Jak často vlastně jeskyňáři bohumínští sestupují do podzemí Beskyd? No, velmi často, protože kromě toho, že každý měsíc provádíme odečty na přístrojích, které sledují pohyb těch masivů beskydských, takže to je minimálně ve Beskydách dvakrát do měsíce, protože třikrát, máme ve třech beskydských ty přístroje, tak kromě toho v zimě vlastně tam počítáme netopíry, to je taky velmi veliká široká aktivita a vlastně explorace, kopání. Zrovna teďka v neděli jsme se jeli kopat tady na Pustevnách a na Podarhoště, pokusy na další objevy. Do kterých částí se dnes aktuálně veřejnost dostane a do kterých míst třeba v žádném případě možná ani v budoucnu? No, do jeskyní určitě ne. Ten pohyb je takový, řekl bych, prudký v těch jeskyních a mění se to tam velmi, to je labilní. Nelze tam to turisticky zpřístupnit ani náhodou. Takže do podzemí ne, ale je spousta útvarů, skálních útvarů, které jsou na povrchu. To bych mohl jmenovat desítky, kde se teda lze podívat, různé skální sruby a podobně, které jsou taktěž velmi zajímavé. A tam lze dojít po turistických značkách. A tím, co jsme teď popsali, jsou Beskydy výjimečné oproti jiným podobným lokalitám? Samozřejmě, ty nekrasové lokality nejsou pouze v Beskydách, ale tento typ, takové ty rozsedlinové jeskyně, těch flišových pískovcí, jak říkáme, ty jsou pouze v západních Karpatech, tedy i v Polsku samozřejmě, protože tam pokračují Beskydy a z části na Ukrajině. Ale jinde ty lokality jsou zcela geneticky jiné. Já jsem se v tvé knize dočetl zajímavou zmínku. Jeskyní komplexy Beskyd lákaly od nepaměti odvážlivce snad už od 18. století? No je pravdou, že ty naše počátky vlastně v Beskydách těch výzkum se odvíjely právě od studia takových hodně starých publikací, kde i báje, i teda konkrétní jakoby návštěvy těch jeskyní existovaly. Už ta první z roku 1755 teda údajně popsal nějaký profesor Bonze z Vídně, ale jak se zjistilo, tam v životě nebyl, tak už tam se zmiňuje, že teda pod Radhoštěm vedou chodby napříč celým Radhoštěm z jedné strany na druhou a podobně.
A mnozí teda starousedlíci, ze kterými jsme tehdy ještě komunikovali v těch 60. letech minulého století, nám to potvrzovali, že opravdu tam jsou ty díry, tam byly různé prostě budovy pastevců, kde pásli svá stáda, jeskyně používali jako chladničky v té době, dalo by se říci. Tak to byly jako první indicie, které nás vedly, kde by asi nějaké lokality mohly být. Ta kniha zmiňuje několik různých mýtů, legend a tak dále, možná spojených právě s bájním Radegastem i s Lysou horou. Co bychom ještě mohli prozradit? No, většina z nás je v domění, že Radegast je nějaký pouze bůh, mytická postava, neexistující, ale to není pravda. Radegast je skutečně postava historická. Byl to vládce Slovanů, král Slovanů, který v roku 405 našeho počtu málem vyvrátil římskou říši. On v čele vojska 200 tisícího mířil právě na jih Evropy, kde teda z části, rozvrátil tu říši, až teda nakonec byl poražen, popraven teda. Takže Radegast je nejenom historie, teda nejenom bůh, ale i opravdu král. Proto Slovany si ho asi zřejmě převzali i jako své božstvo. Ty jsi nejen Beskydám věnoval podstatnou část svého života a bádání v rámci vašeho jeskyňářského klubu. Která část Beskyd nebo která jeskyně, který prostor pro tebe je takový nejvíc magický a proč? Vlastně hora Kněhyně. Jednakže hodně nepřístupná. V podstatě je tam zákaz vstupu na vrchol. My máme celé vlastně povolení pro bádání právě tam. Takže tam navštěvuje málo lidí, ale z ní je vidět prakticky do širokého okolí, od Arloště, Smrk, Lysohoru, nádherné pohledy, nádherné místo. I ona má, na ní, k ní se váže spousta báje pověstí od sletů různých čarodějnic a kněžek, které tam právě jako se sletaly. Takže Kněhyně i proto třeba, že tam je naše nejhlubší propas, Pseudokrasova. Tvá nová kniha je vlastně tak trochu dárkem klubu Orkus k jeho narozeninám, protože ač se to nechce věřit, ten čas letí strašně rychle, tak Orkus na tuzemské, tehdy ještě československé scéně, už působí 50 roků. To je pravda. Vlastně jako tři trampy jsme ho založili právě před těmi 50 lety a funguje ještě s tím všech teda podporovatelů, členů a podobně pořád. S jakým cílem jste tenkrát ten klub zakládali a jak moc se ty aktivity potom rozrostly v průběhu let? No, to, ano, teď nás bavilo prolezat jeskyně, v podstatě jenom tak, jo, bez nějakých vědeckých poslání nebo teda cílů. Ale pak jsme zjistili, že jsou nějaké zajímavosti, i netopíři třeba, které se dají sledovat, a by bychom teda mohli i něco bádat, ale bádat znamenalo samozřejmě mít patřičná povolení a to by jako osobě Wagnerovi nikdo nedal. Ale právě HKO Beskydy už tam tehdy kooperovalo, bych řekl, a dává nám vlastně od té doby povolení bádat, kopat, explorovat na území právě Beskyd. Čili v čem bohumínští přispívají tomu vědeckému zkoumání, bádání, jakým aktivitám se zaměřujete? No, kromě toho, že teda objevujeme to podzemí, tak samozřejmě jsou velmi, velmi důležité výsledky právě těch sledování toho pohybu. Protože Beskydy jsou v pohybu, celé ty Karpaty jsou v pohybu, načež navazují třeba různé výjimky pro stavbu železnic, mostů, cest, protože ten, to území, kde teda se něco staví, může být právě v tom pohybu a ten pohyb právě sledují ty přístroje, které máme v tom podzemí zabudované. Kromě toho samozřejmě celosvětově je netopír chráněný, v Evropě obzvlášť teda, všechny druhy, a my teda vlastně provádíme pozorování, ochranu netopíru na celém území Beskyd a ještě území Jeseníku a naše výsledky předáváme teda přes naše zastoupení ČSONu do té Evropské databanky ochrany netopíru. To znamená, že z poznatky našich bohumínských jeskyňářů prakticky pracuje celý svět? Nejenom netopírek, i dalších samozřejmě pracuje. Jsou to podklady pro různé teda programy ochrany právě životního prostředí, biotopu těch živočichů, ochrany těch lokalit a podobně. Jaká zajímavá zjištění, nebo jaké zajímavé zjištění, kdybychom vypíchli alespoň jedno z toho vašeho 50-letého bádání stran netopíru, se bohumínákům povedlo vyzjistit? Kromě toho, jsme objevili tady třeba v našich jeskyních jako poprvé na Severní Moravě některé druhy netopíru, jako třeba vrapenec velký, který tady do našich dopozorování nebyl. Kromě toho jsme teda zlokalizovali největší zimoviště netopíra černého na území střední Evropy, v jedné štole na Jesenicku. Tak těch zajímavostí samozřejmě okolo toho je hodně. Těžko to budeme se chtěli rozebírat, ale taková zajímavost jenom jedna například, že jsme zjistili, že netopíři jsou průzkumníci jeskyní. My totiž víme v některých jeskyních, když tam přijdeme na podzim nebo z kraje, tak tam najdeme třeba 40-50 kusů některých druhů.
Přijdeme tam na jaro nebo na ke konci a jich tam je 300. Čili oni jsou někde schovaní v místech, kde jsme ještě nebyli, kde oni už je znají a my ještě ne. Josefe, ve kterém ročním období máte nejvíce práce? Když je pěkně, tak pořád. Jo. Když v létě děláme ty explorace, ty dokumentace, a v zimě, protože máme asi 50 lokalit, které sledujeme, tak prakticky každý víkend jsme někde v terénu, počítáme právě ty netopíry. No a když nejste zrovna v Česku, tak tu a tam jste i v zahraničí, protože podnikáte zahraniční expedice. No, těch bylo vlastně ještě víc jak 60. Jsou jinak sportovní, ale dneska čím dál tím více se specializujeme na takové na ty vědecké, bych řekl. No, když si zarážeme tomu do mapy.cz nebo na Wikipedii propast Bohumínská nebo Bohumínská propast, tak tady to zjistit, tyto lokality jsou pod tímto názvem na Kavkaze, na Krymu, v Itálii, takže i ty naše objevy, snažíme se jim dát jména tady našim blízkým, našim blížším, jako třeba města našeho. Vaše činnost je velmi pestrá a bohatá. Co chystáte v nejbližší době? No, kromě toho, že se blíží zima, pro nás to sčítací období, bohužel toto období nám nepřeje expedici. Tento rok jsme museli vlastně zrušit dvě připravené výpravy, právě jedna na Krymský poloostrov, kdy máme rozpracované s Akademií věd slovenskou spousta výzkumů. Jsou tam unikátní věci, které jsme tam objevili, které dali vlastně nové geologické názvy, protože tvary, které tam jsme popsali, dosud nikde neexistovaly, takže nesou naše názvy, jako třeba speciální útvar, kterému teď se říká všude chryzantéma, jo? To je taková zvláštní krystalická odrůda, ne odrůda, tvar teda. Takže to je, bude cíl na příští rok, se pokusíme se tam teda dostat. To tež platí o Španělsku, je teď taktěž máme rozpracované jeskyně s podobnými teda unikátními věci, kde kromě nás tak nikdo nějaké větší výzkumy nedělá. Zase to se bude všechno odvíjet zřejmě od situace, která v Evropě bude. Josefe, tvá nová kniha, kterou jsme dnes představili ve studiu B, je tvou čtvrtou autorskou v pořadí. Seš víc pedagog, jeskyňář, fotograf nebo spisovatel? Případně co chystáš dalšího? No, v každém případě se to musí skloubit dohromady, protože každý jeskyňář někdy musí něco dokumentovat, takže fotí, že? Pak to musí popsat, protože každé té naše akci nějaká zpráva, kterou se povinni odevzdat třeba na Chakao Beskydy. A co chystám? No, děláme hodně samozřejmě ve starých štolách a lokalitách středověkých na Odersku a Jesenicku. No a rád bych zase tyto věci taktiž publikoval, výsledky fotografie, výsledky výzkumu, netopíru a podobně. Říká Josef Wagner, předseda speleologického klubu Orkus Bohumín a také autor nové knihy nazvané V říši Boha Radagasta, kterou jsme dnes představili ve studiu B. Josefe, děkuji za rozhovor a přeji vše dobré. Děkuji taky. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.